Říjen uplynul jako voda a další díl Expressu právě přichází. Podobně jako minulý měsíc u tramvají, proběhly v říjnu i změny u autobusů. To jsme vám ale prezentovali již dříve. Co nás dneska čeká, se dozvíte za chvíli. Takže jdeme na to. Na začátku října proběhla jedna malá výluka v centru, konkrétně mezi Jiráskovým náměstím a Národním divadlem. Ačkoliv by se mohlo zdát, že se dotkla pouze jedné jediné linky, ve skutečnosti to bylo jinak. Nejdříve byla odkloněna jenom 17, která byla vedena přes Myslíkovu a Národní třídu. Ale ač to může znít velmi nehezky, tato výluka způsobila veliký dopravní kolaps v celém centru města, které tak zahltila velmi silná individuální doprava. Situace se dostala až tak daleko, že nakonec byla 17 oslabena na polovinu spojů a dvojka z Petřin byla dokonce ukončena už na Staroměstské, odkud se přes Čechův most vracela zpátky na Petřiny. U ostatních linek nebyla žádnou výjimkou půl až 3/4 hodinová zpoždění a nepravidelnost provozu. Proběhl také další regionální den, tentokrát v Čerčenech. V rámci něj jezdil historický autobus do Pišel a také mnoho zvláštních vlaků. Historické pantografy jezdily do Prahy a do Benešova a různé historické motorové vozy nebo soupravy tažené historickými lokomotivami jezdily na Sázavu a do Týnce nad Sázavou. Zvláštností této akce byla i ukázka nové moderní elektrické jednotky Interpanther, kterou můžeme zatím potkávat hlavně v okolí Brna a Ostravy a u které se uvažuje v budoucnu o nasazování také na linky S v rámci pražské integrované dopravy. O posledních dvou říjnových víkendech proběhla další výluka metra. Opět byla v nejstarším úseku, a to konkrétně mezi Kačerovem a Muzeem. Náhradní dopravu tentokrát tvořila jenom jedna linka, označená jako XC, přes všechny uzavřené stanice metra až k hlavnímu nádraží. Některé linky, jako například 118, 135, 196 nebo 213, byly posíleny buď zkrácením intervalu nebo nasazením kloubových autobusů. Důvodem výluky byla výměna části starých pražců a kolejí. A jako každý rok konala se krátkodobá výluka mezi Ohradou a Palmovkou. Opatření byla vymyšlena tak, aby spojů nikde neubylo. 10 byla odkloněna k vozovně Žižkov a 16 až na spojovací. 1 jezdila z Palmovky přes Vysočanskou na Lehovec a 6 byla prodloužena přes Bulovku a Kobylisy na sídliště Ďáblice. Náhradní dopravu zajišťovala autobusová linka X10, která však jela na Palmovku výrazně delší trasou než tramvaje a v každém směru jinudy. Důvodem této výluky byla pravidelná údržba trakčního vedení a výměna kolejových dilatací. Koncem října opět končí letní sezóna. V pražské integrované dopravě to znamená především prodloužení intervalu lanové dráhy na Petřín na 15 minut a ukončení provozu přívozů P3, P5, P6 a P7. Je dobré zmínit, že letos byly na přívozy P1, P2, P5 a P6 nasazeny nové lodě, takže už na všech přívozech jezdí jen bezbariérová plavidla. Letošní letní sezónu končí také podbrdský cyklobus, výletní vlak Cyklohráček nebo historická tramvajová linka 91 a s ní i muzeum MHD ve Střešovicích. Během měsíce proběhla také krátkodobá výluka na železniční trati do Roztok. Kvůli omezené kapacitě musely být některé spoje odřeknuty, přičemž toto rozhodnutí padlo kvůli nízkému využití na městskou linku S41. V jaké trase tedy jezdila? Měla jen 2 stanice, a to Holešovice a Libeň. Nabízí se tedy otázka, zda mělo toto spojení vůbec nějaký smysl. A to je pro dnešek vše. Sdílejte, lajkujte, odebírejte a do komentářů pod video nám napište, zda se vám líbilo. Příští měsíc, ahoj.